Zdarec čemu zborci, já vás vítám zpět na mém kanálu po 3 měsících, protože od té doby jsem nic nenahrál a dneska si řekneme proč. Takže první důvod, proč jsem to tak dlouho nebyl, je protože mi vypršela licence trial verze na Sony Vegas Pro 11, čili jsem neměl nic na editování a nemohl jsem nahrát plánovaný let's play. A to mě tak trochu naštvalo, protože mě to trvalo asi tak 2 týdny, jsem to všechno zpracoval a video teda nebylo dodělané, ale soubory jsem si naštěstil, že na extrák a přeinstaloval jsem si operační systém, takže trial verzi Sony Vegas není zase můžu používat. Další důvod je, protože jsme další týden letěli na dovolenou a bohužel jsem si sebou nemohl přinést žádný zařízení, takže nebyla možnost, jak bych vás mohl kontaktovat. Třetí důvod je, že když jsem přiletěl z dovolený, tak po pár týdnech byly přijímačky, takže jsem absolutně vůbec neměl čas a když říkám, že jsem neměl čas, tak tím myslím, že jsem po škole hnedka musel každodenně chodit do knihovny a po knihovně jsem se až do 1 hodiny ráno musel učit, abych všechny promeškané hodiny dohnal a abych se všechno doučil. Každopádně do určitý doby zase mám čas, takže budu moc nahrát a v pátek začínám, takže se můžete teď těšit. Ale ten let's play to bohužel nebude, protože mě to ty soubory nechce vůbec přečíst. Vůbec nevím proč, takže mi napište, co chcete, abych nahrál. Může to být například tutoriál na to, jak si zahrát PS1 hru na počítači, nebo můžu udělat tutoriál na to, jak nahrát přes emulátor, nebo můžu nahrát nějaký gameplay. Takže mi napište, co chcete a v pátek to byste to měli vidět na kanále. Takže mějte se hezky. Bajec nasledanec. I'm out.